Honzo, hodně těžký zápas, znovu jste inkasovali 5 branek, málem jste ani nevstřelili gól. Čím to, že ten Litvinov vás dokáže 4x v sezóně porazit a takovým i rozdílem v posledních zápasech? Tak samozřejmě to je těžké odpovědět, kdybychom to věděli, tak určitě uděláme něco pro to, aby jsme tomu předešli, ale myslím si, že jeden z hlavních aspektů je to, že máme přílišný respekt z nich. Přece jenom jejich postavení v tabulce je o dost lepší než naše. Možná z toho jsme měli přílišný respekt, ale to nás nemůže omlouvat, musíme do toho jít jinak úplně od první minuty, což se nestalo ani v dnešním utkání. Čím to, že se nedokážete prosadit? Je to výborný Francouz, je to výborná obrana, nebo naopak právě ten přílišný respekt? Jak už jsem řekl, přesně nevím, čím to je, ale samozřejmě mají výborného golmana, což všichni ví, ale Francouz předvádí výborné výkony, je tak nejlepší golman ligy, takže určitě je to hlavní aspekt, ale jak říkám, málo stačíme do brány, tento zápas to opět potvrdil a na jeden střelený gol se nedá vyhrát. Litvinov otevřel velice brzo skóre, ale vy jste se tím nechali zaskočit, dokonce jste ustali 5-3. Ta šance tam pořád byla po té první třetině. Šance byla bohužel po první třetině, to bylo 1-0 po těch šancích, co jsme měli. Mohl ten zápas vypadat trošku jinak, kdyby jsme dali zastavu 1-0 nebo 2-0. Ten gól kontaktní, myslím si, že Litvinov by nebyl tak jistý, jak byl po většinu zápasu. Jak říkám, chybil tomu ten kontaktní gól, kdyby jsme ho dali, určitě ten zápas vypadal jinak, ale bohužel nepadl a Litvinov ten zápas víceméně ovládl. Jedinou střelu v těch, nebo jediný gól v těch dvou zápasech, které jste odehráli, přistřelil ty. Jak ta šance vypadala, jak to proběhlo? Bylo to v závěru samozřejmě už to. Chtěli jste aspoň ten čestný zásah? Tak samozřejmě ten gol potěší, ale víceméně nic platný. Ten gol vypadal, že Honda Roman klasicky si vzal puk za bránu a skvělým přehledem mě našel víceméně před bránu, jak jsem tam sjížděl. A věřil jsem si na bluffa, když jsem ho dneska na tréninku proměnil takhle, tak jsem to zkusil a vyšlo to. Ale bohužel přišel pozdě a víceméně nic neznamenalo. Škoda. Dvě výhry vás přiblížily na dostřel 6, teďka jedna prohra. V kombinaci s ostatními výsledky vás zase jakoby vrhají zpátky, nebo více podporují ten boj vůbec o samotnou desítku. Jak těžké je to pro psychiku a jak se s tím poprat do těch posledních zápasů, aby to bylo úspěšné? Tak musíme hrát celý 60 minut, nemůžeme vypustit ani jednu minutu z těch tří zbývajících zápasů. Proto máme vlastní rukou, hrajeme myslím z Boleslavy a Plzní, což jsou soupeři okolo nás. A já věřím, že když podáme výkon jako minulý zápas proti Pardubicím, že do toho půjdeme od první minuty, tak pořád to šance tam je, dokonce i na tu 6. A já věřím, že to uděláme. Žigomena,